Čau lidi, včera jsem nějaké snídaní Monstra s Ibáčem, tak dneska jsem Monstra nahradil Čau, my jsme Šíma s Léňou a tohle je náš ani ne první drink. Jo. Nám tam chybí ta zelená. To nevadí, máme rum. Dobrý. Ztráty jsou vždycky povoleny. 18 je, jo. 20%. Dokud nás není. Nám to pošli. Tam to pošli. Čau lidi, Lučuju si zelal lano, protože tady ředitel řekl, že má moc velký nos. Tak si to jdu hodit, no. Tak si to jde hodit. Jinak tady není náš tým. Zajímavý. Tak ahoj. Kočka. Jo, tak to tam napiš. Tak Jo, ty počkej. nemáš štětko. Tak mám tu abecedu. Jsou podle výšky nebo kilogramů. No, vemte si to. Což je tak, jo. Na zdraví. Lístkem číslo 2. Ano. Plní zranění a potřebují Jo, to je pravda, že jsem Ty zrakoven. musí přenést oba zranění. Co to je? Dobře jede, dobře makáš. Trenér bude spokojený, ale. Hej, v té stejné stopě. Jo, a musíš ty stopě. Tahej, Víťo! Ty vole, jak si tady jde? Jestli někdo má. Máš jim to lehnout, Dolů to jde. kurva! Zvedni nohy. Je tak odbaví. Školka na vycházce. Aby se nikdo nestratil. Jo. Dávej! Pojď. Ještě. Kokos. Všichni. Černý muž pod bičem otrokáře. Tam blek. Ty jo, to je hezký tady. Ty vole, no jo. To je vončo. Já bych chtěl být v Mountain Storeu, ty vole. Otevřeme tady nějaký Mountain Store. Já bych chtěl bydlet na horách. A mě bude. Jsi zmáknul to? Jsi zmáknul to? Filo, a toho skanka máš v jaký konc? Jo, může? Tak 3, 2, 1, teď. 28. Dobrý. Já mám dotanovaný předložky. Vedze. To už bylo to zvyklé, víš, to chceš měnit. Tak ne. Tak to nebude měnit. Ty musíš být přes záda, že jo, tam. Dva. Hlásíme se tady expedice číslo 5. Připomeň, to stačí jít do 4. toho, že jo? Pozdravte. Ahoj. Magísek. Lenko, to máme pro pojišťovnu. Půlce kontrola, tak co že nebylo? To jsme od toho, že jo, od začátku, od prvního, že jo. Dýchejte hluboko, co to Mezi dvěma stromy budete namotávat lano. Jeden z členů týmu chopí lano, nadechne se a začne vydávat jakýkoliv zvuk. Zpěv, zvyšení zpívání, přičemž motává lano mezi stromy. Jakmile mu odejdete, Já dřu jak otrok od začátku až do konce, ale stojí to za to. Dělejte to, prosím.
vám natočím poslední tým, který nás předbíhá, takže se oficiálně stáváme posledním týmem. Myslíš, že jsi velký? Dobrý. Zdar paní. Hello. Jak se ti líbí moje brýle? To Alešovi máme. Tak. Tak tam pojď si taky. Lehneme si pod ně. Štěpy. No, ať je vidět. Jo, takhle. Tak teď vám názorně ukážu, jak se v Decathlonu šikanujou lidi na pracovišti. Bylo. Den dobrý! Díky. No to jak si dej, no, voláš jde. Takže čau lidi, tady je Luči, David, já natačíme, a tady je Filip a tady je Hany. Mají tady nějakou močku, krakonoše a nějakou místní píčovinu, je to obojí hnusný, ale pivko na takovémhle vrcholku a takovémhle nose, vole, je prostě krásný, tak na zdraví. Víš, jak se dělá Luči, jakoby větší nos? Takhle? Luči, pojď sem. Tak. Krása. Jsi hotový? Spokojený? Cigi caga, cigi caga. Hej! More, ty. More! Jaký to bylo? Paráda. Krásný počas. Na piču. Dáme vědět, že jsou úplně zády. A říká to si, že je celá originálně, a pak jsem viděla ty, co fotí tady a tak. A docela to má to. Tak si teda. Jsme si zpívali, Dobrý den, my vás vítáme u dnešního vlogu. Tady máme Dominika Frumara společně s Jakubem Šestákem. Tak pánové, jak jste si užili výstup? Ty, jak se tam vidíš? Jo, vidíš se tam. Kolik můžete odpovědět na otázky? Kolik bys ohodnotil Lučinost od 1 do 10? 6. Čau Terko, prosím tě, zdravím tě do vlogu. Chci sdělit, jak se s těma nohama šlo? Dobrý výstup. Ale dobrý, jako zvládla jsem, no. Jo, pro někoho 400 metrů a pro někoho jako hodně. Řekni nám o tom, no. Ale dobrý, no. Jo. Jako byli hodní, počkej na mě vždycky. Aha. Já to vím, jestli vidět to nevadí. Jo, počkej, sorry. Tak aspoň čelo. No, teď co to bylo. Počkám na tebe, tak dobrý. Takže ještě jakoby nešla na Jižní pól, jo, a roznaše dárečky? Tak to už je pozdě, tam už je pozdě. Tak jo, tak děkujem za rozhovor. Jo, rozhovor. Takže já vás tady vítám u dnešního rozhovoru s Barčou Bareš. Ahoj. Já zdravím. Popiš mi, jak se ti líbila cesta a jak jsi užila její průběh. Tu cestu. Bylo to super a užila jsem si to fajnově. Fajnově. Fajnově a moc se mi to líbilo. Byla to legrace. Tak jo, super, takže to je asi pro dnešek všechno a díky, končíme. Tak čau, děkuju, čau. Děkuju. Díky. Kámo, to je nepříjemný, to sluníčko. Jo, je to nepříjemný. Jo, tohle je super příjemný, děkuju. Mě furt natáčíš? Tak to je super. Teď natáčím takhle výhled. A sluníčko. Ty úplně filmový záběry tam máš teď. Ať to tam má Fíla trošku oživený. Filmový záběry? Oh yeah. Ty kokso. Takže dobré ráno. Dobré odpoledne. Poledne. No. A Vítám vás já u vůbec dnešního pořádně vlogu. nevím, oni nic nepřinesli. My tady dneska chillujeme na konci cesty na lavičkách. Je to vibík jak hovado. A právě se blíží paní Šemiaková. And she's here. She's here. Chilluje. She's right here. Tell us something. Čau. Co bych si klidně pak dal jako dezert? Tady máte výbor. Já teď si zaslouží velký potlesk. Moje část prezentace bude o tom, že vám představím nějaký výsledky za celou Českou republiku, jak na tom jsme. Potom si dáme pauzu, nějakých 10-15 minut, uvidíme, jak na tom budeme. Co vejde do prodejny a odnese si vlastně ten produkt, nakoupí.
se to snížilo oproti roku 2024 a tomuhle číslu jsme daleko blíž než roku 2024. Vybral dva takové nejdůležitější odchody, lidí, kteří jakoby šli do jiného decathlonu, tak důležitý v tom, že tvoříme tu komunitu mimo ten náš obchod, dostaneme se mezi ty lidi. Vy, co jste se nějakých těch akcí zúčastnili, tak si myslím, že způsobem promluvá cirkulární ekonomika, určitě víte, že toho nějakým způsobem bude promluvat i obrat a jak se v tom vlastně vyzná, protože letos. Tomáš Klímeš! Takže taky ty youtubeři. Čau lidi! Tak, vítám vás v dnešním vlogísku, jsem tady trošičku opožděně. Dávám si tady libový špagetky bolognese. Cesta nahoru byla náročná, počasí stalo za píču. Nebylo to jako klasicky, že bylo hezky, byla tma, byla zima, cesta byla dlouhá. 6,5 km za hodinu a půl, tomu byste nevěřili. A věřili jsme největšímu čurákovi, že sem trefíme. Ondra Vítez mrt. Dvakrát mě nabejtil, že už tam jsme, ale mě bylo divný, že ta chata je černá celá. A takže tak, no. Jinak bojím se jezdit s terkou. Řídí nebezpečně, hodně přijíždí do protisměru. A při 130 na dálnici taky klepe nějaká pružinka na zadní brzdě. Měla by si to k Filipovi dát na servis #ujeníku.com. Díky, čau. Počkej, já taky tam bude, že já to dám teďka na spaně, počkej, počkej. Teď to bude, že ho studíš, ale počkej. Ty jsi říkal, že to umíš nazpamět, ty debile. Kámo, pokoukej. Slyšel to, co říkal? Tak máš jo, kamarádi, pár. Mrtko, děkujeme za informaci. Říká, že to říká Mrtko. Mrtko, dej si čipsy. Mrtko, dobře. Mrtko, jo! Mrtko, řekni něco. Mám říct něco hezkýho. Tobě a tobě to moc sluší. Mrtko, my jsme totiž tady. A před každým slovem musíme říkat Mrtko. My hrajeme hru a před každým slovem musí říkat Mrtko. Kámo, to jsem musel být, vole. Jak to máš na sebe, ty nebyle. Hlavou vzhůru! Marče! Ještě ty svůj. Ještě! Dobrý už jsem. Zmrde ještě do něj jednoho koukníka. Počkej, počkej! Tak Rso. Nepím, kámo, ukáž. Hej, kámo, to tam nepřečtu. Viděl jsem, že tam mám na tom čele něco, kámo. Tak dělej. Já nevím, kámo, já nemám na sladký moc. Čekáme kluka. Approved. A budou dva. Bude tohle minimum. Západní Evropa. Tak říká něco jiného. Taky Francie. Říkal, že bere prášky, ale čokoláda. Tak jsem to crème brûlée. Jo. Fakt jsem to říkal. Tak jsi mi mohl aspoň dát, kurva, najevo, vole, že to je pravda. Kurva. Ne. Já jsem právě vykyčovi, tak trenky úplně do maxima. Příští Francie. Jsem deser do píči. A můžu být předkem, kurva. Můžu být ty sladkej, nebo ne? Čapku z bambulín. Od rána po celý den. Hopikovo semil, ty polikat jen. Zpívat si pam, pam, param, pam, param. Natočím. Pam, param, pam, pararam, pararam, pararam. Já chci mít
štěstí narození. Tohle je Sapči poslední. Od rána po celý den zpívat si je. Tady je to takhle plochý. Takhle vypadá moje břicho normálně. A teď? Tak. Dobrý, ne? Dobrý, ne? Hele, hady. Promis. Přesláklá. Čau lidi, zdravím vás u druhého dne naší výpravy. Ondro, ty byl fakt běhat kouknout. Čau, klima. Kluky. Pozor! Díky! Ty pičo! Jak si jedeš? Kádi taky roztlačí. Je neúcta, neúcta, odkud odejít. Neúcta. Hej, Dávid, co ten byl? To je Andílka. Dej mu gard. To je pak píču. Okay. Škoda. Ach jo. To uklidíme. Život je zmrt. Ty jsi zmrt. Jo. Ty vole! Lenko, jeď! Tak, další cíl ještě. Tak pojď. Pozor, jedu!
Ty pičo! Jo, něco všichni hejbaj. Fuj, ty vole. Vidím hovno. To jsem mimo záběr. Měl si dělat retardé. Mě tam nepustil, rychle. Psa do prdele. Já si šupu. Já seru v Lidlu. Já jsem Lidlu na svoje Five ponožky. Studuju na doktora, chci lidem řezat předkošky. Ty šutry vyprcaný, vole. Kámo, tak tady nejde. Dobrý. To jo, tam Ráno. Jo, ty jsi to fakt koupil. Chci šukat psa do prdele. Kámo, au, ty pičo. Ukáž? Tady, kámo. Ty vole, teď je to vidět, jak si vidět. Tady je, kámo. Dej to na sluníčko. Jo, to vlastně nic drama. No. Tak já, jo. Ty vole, to je dobrý zářez. Tady to pojede, vole. Ty krávo. Jo. Ty vole. Au. Tak pojď. Pojď, Jany. Ty mrtko! Mě to vyhodilo. Jaký? Já jsem se tam málem potkal s plotem. Ty vole. Tam je Čau. Tak. Čau, tak jsme dojeli dolů. Máme úspěšně za sebou další zimní storm meeting. Rozloučili jsme se poctivě s Johnnym. Pár lidí se poblilo, já jsem se nepoblil ani ráno. Já se pobil. Ani se poblil, ale jen protože, aby si odlehčil. Také kovbojské jako plev, plnutí, no nic víc. Autobus už tam stojí, který má naše batožiny. Doufáme, protože ten borec, co nám je odvážel, tak už šel proti nám nahoru. A nahoru škoda nejdu. Musím jít do práce, to se mě moc nechce, blbý je. Blbý je, že po práci mě čeká ještě dekáč do 8 a já asi chcípnu. Tak mi držte palce a zas někdy. Čau.